2015 produkce Imotep Ambi Temple Records. Co ukrývá se ve mně, slohy nápadu z mojí hlavy bere. Chci se zavřít někam a nevylíst aspoň týden. Měl jsem nápad a myslel, že vyjde. Byl jsem hodně hodnej a strašně vstřícnej. Nevím, co jsem čekal, ale už je pozdě. Chci pokračovat bez vás, nikoho víc už nebrat. Rozhodnout se dřív, než abych špatně dopad. Žerete všechno, co vám druhý dávaj. Máte swag, jste fresh, ale žádnej nápad. Šířili se pomluvy, měli mě dostat. Jsem z toho piči a nemůžu vůbec přestat. Vidím, jak jdu hloup a pak stoupám vejš. Myšlenky nezastavím, nechám bejt. Hromady aspektů kolem, co mě ničí, a ty hlasy kolem na mě furt jen křičí. Pořád na mě někdo volá. Slyším hlasy tam z dola, že by peklo mi řeklo, že jsem nikdo, jenže kdo mám bejt a co budu potom. Pořád na mě někdo volá. Slyším hlasy tam z dola, že by peklo mi řeklo, že jsem nikdo, jenže kdo mám bejt a co budu potom. Je to můj problém, že vybočuju z cesty. Nevím proč, ale spadám do propasti. Mrtvej bod, už dávno táhnu se jak slimák. A se jednou dívat na sebe, jako bych byl divák. Nechtěl jsem s ostatníma táhnout za stejnej provaz. Dneska mě nechápou a nenávidějí naraz. Hrozně nedoceněnej, tolik lidí mi to řeklo. Proto nemůžu si dovolit na vavřínech usnout. Závidím druhém úspěch, vítej v Čechách. Když to vrátím, bylo hůř, topil jsem se v depkách. Kde jsou ty lidi, ty co mě chtěli dřív? Kde jsem se zapomněl, nemůžu pochopit. Co je to za čas a kdo mě tady čeká? Možná tu nejsem, tak co je kurva s váma? Další předpověď nahání mi strach. Co bude se mnou a co přijde pak? Pořád na mě někdo volá. Slyším hlasy tam z dola, že by peklo mi řeklo, že jsem nikdo, jenže kdo mám bejt a co budu potom. Pořád na mě někdo volá. Slyším hlasy tam z dola, že by peklo mi řeklo, že jsem nikdo, jenže kdo mám bejt a co budu potom. Točím se v haluzi, není mi pomoci. Nejde to ven, ne ta kurva, kde to jsem. Nenacházím cestu k vám, musím si pomoct sám. Dny jsou dlouhý, sám sebe nezvládám.